dovolte mi vás přivítat v nově otevřené zrekonstruované prodejně bývalé prodejny Tescomy u paní Špatenkové, nyní u firmy Banket. Paní Milena Špatenková byla donucena nedobrovolně ukončit spolupráci s firmou Tescoma a tak se zajímala o to, jak nahradit tento sortiment a objevila další českou firmu, firmu Banket. Základem je nádobí, které, jak vidíme, je vyrobeno z kvalitního nerezu. Společné pro ně je, že jde na všechny typy sporáků. Další sortiment je nádobí, které má takzvaný granitový, říkáme také kamenný nástřik. Široký výběr je v pánvích. Nechtěla bych opominout skvělé nádobí litinové, vyrábí ho naše tradiční firma Sphinx. Tlakové hrnce nejjednodušší, které se zavírají jenom na páčku s bajonetovým otevíráním. No a potom nejmodernější a také nejpohodlnější jsou tlakové hrnce takzvaně na jednu ruku. Dalším sortimentem je spousta konvic klasických nerezových, včetně topinkovačů a jiného drobného elektrického zboží. Velká nabídka je ve skle, ať už varném, pak je tu sklo nápojové, je to velká spousta lahví a dost. Co je novinkou, jsou plasty, plastové výrobky. Jak vidíme, různé podnosy, misky. Když se podívám za sebe, vidím sortiment pro děti a taky něco pro zábavu. Je i výběr košíčků. Tady se dostáváme k tomu, co každého potěší. Je to široký výběr hrníčku, ale jde i o talíře, široký výběr kávovarů. Co bylo pro mě novinkou od firmy Banket, byly výrobky z textilu, velký výběr termosek, termohrníčků. K nádobí neoddělitelně patří náčiní a nářadí. Je zase z různých materiálů. Je libo něco dobrého upec? Silikonové formy, teflonové formy. Protože majitelka paní Milena Špatenková provozovala kdysi prodejnu Dárek, máte možnost si u nás nechat zabalit jakékoliv dárky, které koupíte nejenom v této prodejně, pro své nejbližší. Přeju vám krásné, spokojené Vánoce, plné lásky a stejně tak šťastný a veselý nový rok, který by měl být ve znamení zdraví, abyste všechno mohli, a štěstí, ze kterým opravdu všechno můžete. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že všetci kradnou, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize FilmPro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize, Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.